Tady jste blázni kapelu, poradu. To je krásně právě. To každýho zrušuje něco jinýho. No to je pravda. Tak kamaráde. Dobrý den. To je mančaft, jo. Víš, když máš za... No a teďka to... Dasi, to nebo? Ty vole, dasi světel. Dasi světel. To je to, to je takzvaná, takzvaný bordel. Doma, že jeden, vidíš? Takzvaný bordel. Já to vždycky na to úplně plný. A tady? Jo, ale přijde. A hoši, smát se při té výměně, jo? Děkujem sem, na tady tu stranu. No, a podívat se. Tak vyměj to, důležitě vyměj. Ale ten už to dal na Facebook a už píčou, vole. Jo. Že jo. Jde asi skevlar? Jo. To začíná úplně. Hele, já taky... Máme roteiro! Roteiro! Speciální servis. Domluvili jsme servis, no. Ty vole. No to je nádhera.
Ráno to vypadalo prošně. Malý je, že jo? Ale to, to funguje. No. Já jsem, když jsme viděli vždycky ty štípání, já jsem někdo dostal. Všichni kofolie? No to také, ale... Tak se vlastně nenašli. Fakt, to je takový pacholek. Jako? Prosím tě, ty má... Ve zatím, kdy jsme všude byli na jídle, tak jenom fakt samý... Thank you.